Papuji Nové Guineji, k druhému největšímu ostrovu světa, k tajemné zemi žijící v odloučení od ostatního světa. V zemi, v které stále trvá doba kamenná, v které žijí bojovné kmeny, jež se před několika desetiletími zabývali lovem hlav a praktikovali kanibalismus. Dnes zde číhají na turisty jiná nebezpečí, krokodýly, hadi a komáři přenášející malárii. Úchvatné panorama nedotčených hor, aktivní vulkány, hřmící vodopády, pralesní řeky a potápěčské terény, které patří k nejlepším na světě.